Pokud ne, já poprosím pana profesora Plánku a pak tedy budeme pokračovat. Dobře, abych pana profesora Plánku představila, je vlastně přednostou kliniky dětské chirurgie, ortopedie a traumatologie fakultní nemocnice v Brně a stál vlastně u zrodu Národního registru úrazů. A já tady musím ještě podotknout, že i nejmladším profesorem medicíny v republice v roce 2012, kdy se jim stalo, bylo 34 let. A když jsem tu fotku vaši znala, tak samozřejmě ten mladistvý vzhled pana profesora mě mátl, takže jsem si nedokázala představit, že tady zde je oznávaný odborník. Prosím, máte slovo. Přejdeme k těm důležitým věcem. Dobrý den. Chtěl bych vám představit tu část péče o zraněné děti, která je svým způsobem ta finální, to znamená, k nám už se dostanou děti, které jsou opravdu seriózně poraněné. Těch 500 000 a víc dětí, které jsou ošetřeny v ambulancích, to jsou všechny škrábance, boule, které prostě maminky vyhodnotí, takže se radši budou poradit, jdou za svým praktikem, ten jim řekne, že se o nic nejedná, co je potřeba sledovat a zase do domů. U nás už jsou to děti, které jsou opravdu zraněné a těch je bohužel taky hodně. Pojďme si je prezentovat na té skupině hospitalizovaných úrazů, to znamená dětí, které pro ten úraz musí zůstat v nemocnici, buď na pozorování, nebo třeba někdy na operaci. Těch je přes 30 000 ročně, paní docentka ukazovala číslo a já se kolem něho trošku motal. Traumatologie. Už v první přednášce bylo naznačeno, že je vlastně docela problém, kdo se o to dítě zraněné má postarat. Protože v nemocnici na kraji města rovnali zlomeniny, vzpomínáte si na ten seriál. Dneska ta ortopedie od úrazu spíše odklání svůj zájem, protože má na starosti důležité věci jiné a traumatologii dětskou zpracovávají spíše pracoviště dětské chirurgie. Mezi zranění patří samozřejmě i popáleniny. Popáleninový chirurg je někdo úplně jiný než běžný dětský chirurg nebo chirurg obecný. Stejně tak neurochirurg, který je velmi důležitou součástí traumacentra, není obyčejný chirurg, je to prostě neurochirurg, ten, který umí zase vstoupit do dutiny lební a zachránit situaci tím, že zastaví krvácení. Jsou tam lékaři, kteří zajistí resuscitační péči, protože když přijde zraněné dítě, tak málo kdy musí hned okamžitě nasát, aby se něco zoperovalo. Většinou je potřeba zachránit aktuálně život ohrožující situaci, stabilizovat životní funkce, tedy činnost srdíčka, plic a mozku, a pak teprve se na něho můžeme vrhnout my a zachránit, spravit zlomeninu nebo samozřejmě i ostatní důležité orgány. Pak je tam rehabilitační péči. To, co to dítě vrátí zpátky do života, když už je vyléčeno, ale zapomnělo chodit, zapomnělo dělat běžné činnosti. To jsou všechno velmi důležité části a je naprosto jasný, že není možné, aby toto všechno zvládl jeden lékař nebo jedno pracoviště. Proto Česká republika vytvořila systém traumatologických center, kde jsou pokud možno tyhle všechny věci pohromadě. A to je naprosto zásadní pro každé zraněné dítě, protože není větší beznaděje, než vědět, co se asi tak může udělat, že někde za kopcem je lékař, který by to uměl, ale on zrovna není v té nemocnici, nebo má dovolenou a nemá za sebe zástup. To jsou ty nejhorší stavy, které zažíváme, nebo mohli bychom zažívat, pokud bychom v takovéto situaci nebyli. Takže já k vám přicházím z jednoho takového traumatologického centra, které se nachází v Brně a po naší republice jich je deklarováno 8. Stejně tak jsou samozřejmě traumacentra pro dospělé pacienty, kterých je o něco víc, protože i dospělých je o něco víc. Dítětem v naší republice je každý, který ještě neměl 19 let. To znamená, pokud je vám 18 plus 364 dní, jste pořád podle naší legislativy dítě. My máme nárok jako dětští odborníci vás ošetřit, pojišťovna nám to zaplatí, máme na vás všechny přípravky, všechny léky, všechny instrumenty. A jakmile překročíte tento den, stává se z vás dospělý pacient a ošetřují vás dospělá pracoviště. To je jenom tak pro to taxativní vymezení. Paní docentka ukazovala 500 000 úrazů průměrnu se stalem v naší zemi. Těch úrazů kolem těch 500 000 jsou evidována v různých zdravotnických zařízeních, nejenom v nemocnicích, ale i u těch ambulantních specialistů, jak vám říkala, průměrně kolem 2-4 tisíc ročně prohospitalizováno. Kolem 400 dětí ročně prodělá tzv. Politrauma. Mám to tady zobecněné pod tento termín. Politrauma znamená, že to dítě je seriózně ohrožené na životě s tím úrazem. Takže už to není jenom zlomená klíční kost, ale už je to třeba natržená slezina, která krvácí, a pokud by nebyla v tu chvíli udělána potřebná opatření, tak to dítě z té sleziny vykrvácí a zemře. A samozřejmě se to občas stane. 206 zemřelých bylo v situaci, kdy přednáška vznikala, to znamená v roce 2011.
nebo tento slide. Vidíte celkem příznivý trend. Paní docentka říkala, že ta její, ten její snímek je nejsmutnější, to znamená 174, kteří zemřeli 2012. Tenhle slide zase ukazuje trošku jinak, trošku veseleji. To znamená, že evidentně prevence zabírá a těch dětí umírá stále méně a méně. Mně pořád zůstává v hlavě údaj 34, což je počet zemřelých dětí v Rakousku. Před dvouma rokama, když jsem se účastnil jedné z konferencí, mají přibližně stejný počet obyvatel a ta situace je tam diametrálně odlišná. Takže se těším, že dojdeme jednou do té situace. Jaká je etiologie? Ty dopravní nehody jsou uváděny na prvním místě zejména proto, že z nich rezultují ty nejtěžší úrazy. Až si ukážeme celkový objem dětských úrazů, zjistíme, že ty dopravní stojí na prvním místě v situaci, kdy se jedná skutečně o život. Na druhém místě a na prvním obecně jsou pády, děti padají ze všech situací samozřejmě a bohužel velmi často se jedná o udeření, uhození jiné osoby, už jenom proto, že děti spolu tráví spoustu času v různých zařízeních, ať už ve školách, nebo samozřejmě v kroužcích a tam se kontaktují. Nesmíme zapomenout, že úrazem jsou i takové věci jako popáleniny, tonutí. Těch 10 utopených batolat nebo malých dětí nejsou utopené děti někde v lomech nebo v rybnících, když je hlídali nějací nesvědomití vedoucí na táboře. To jsou děti, které se utopily ve vlastních bazénech u svých domů, kdy rodiče nedávali pozor, bylo jich spoustu, těch dospělých dobře se bavili a nejhorší je mnoho dospělých na jedno malé dítě. Přehlédnou a dítě už potom plavalo. Samozřejmě radiační chemická poranění. Teď to důležité. Když se podíváte, tohle jsou hospitalizované úrazy. Je to relativní údaj, procentuální. Dětský úrazový registr funguje už mnoho let. Zatím se dařilo jej podporovat různých projektových zdrojů. Letošního roku ho měl konečně převzít stát, zatím se tak nestalo, protože ministerstvo se vymlouvá na neustálé změny. Takže vymysleli jsme, jak to dělat. Má to spoustu pozitiv. Víme, že to ani není moc drahý to provozovat, tak kdyby někdo chtěl, bohulibá činnost je volná momentálně. Trošku doufáme, že pan minister už na to uslyší. Tohle jsou všechno relativní počty všech hospitalizovaných úrazů dětí. Vidíte, že ze všech úrazů ty domácí už dělají 40%. Těch všech ambulantně ošetřených bylo těch asi 21, kolik říkala paní docentka, ale z těch hospitalizovaných je to 40%. To znamená, že to dítě je nejvíc ohroženo úrazem právě u sebe doma, což je velmi zajímavé možná. Když si potom vezmeme ty závažné úrazy, to znamená ty, které opravdu ohrožují dítě na životě, tam už samozřejmě dominují úrazy dopravní, ale i tady pořád ty domácí úrazy zajímají jednu z prvních příček. Ten dětský úrazový registr umí přesně vyselektovat, kde se ty úrazy dějí. Když si vezmeme zase všechny, tak na prvním místě je nějaký obývací pokoj nebo ložnice. Nevím, jestli vám to přijde spíš vtipný, ale je to bohužel pravda, je to zejména proto, že veliký objem té naší práce jsou malí kojenci a batolátka, kteří jsou přebalováni na různých místech a padají z nich velmi ochotně, protože rodiče si neuvědomí, že toho mikropohybu jsou schopní spadnou z přebalovacího pultu i z postele a naprostá většina maminek, když vidí, že dítě spadlo na hlavu, tak tu situaci považuje za závažnou a okamžitě jde na ošetření do ambulance, samozřejmě je to v pořádku. Když se podíváme na tu nejčastější činnost, která vzniká, kterou děti dělají při vzniku domácích úrazů, tak je to samozřejmě volná zábava a hra. A proto, když vybavujeme dětský pokoj nebo prostředí, kde se ty dítě budou hrát, kde si budou užívat svého volného času, který v rámci školy, předškoly, školky nebo ještě předtím zbývá, tak je prostě musíme vybavit bezpečně, protože oni se zraní i o malou sirku, kterou necháte ležet na zemi a to si často neuvědomujeme. Je zajímavé také sledovat nejčastější objekt, ten registr umí postihnout, co bylo příčinou toho úrazu. Je samozřejmě někdy velmi obtížné pro toho lékaře, který zadává ten údaj, to nějak ohodnotit. Vidíte, že většinou jsou to opět podlahy, postele, samozřejmě hlavně osoby, sami o sobě, to znamená zakopnou, škobrtnou, padnou na nějaký práh nebo hranu nábytku. Ale vidíte, že už se tady objevují některé takové věci, které už jsou součástí toho vybavení našich pokojů, hřišť a zahrad. A třeba ty trampolíny jsou věcí celkem novou, moderní, která se objevila najednou. Lidi začali mít možnost si je kupovat jednak finančně, jednak dostupnosti v obchodech a neuvědomují si, že trampolíny mají své pravidla na používání.
Když se podíváte na ten štítek na trampolíně, vždycky je tam namalováno, že má tam být jedno dítě samo na té trampolíně, a ne šest dalších. Ovšem není ze čeho než pustit čuchy na trampolín, že jo? A teď oni začnou si tam hrát, skákat a vzájemně se lámou a hmoždí a pak se diví, že musí do nemocnice. Co se týká těch nejčastějších částí těla, která jsou poraněná, zase dominuje hlava, samozřejmě předloktí, spodní část paže, ty jednotlivé kategorie se potom tady klesají dolů. Když si vezmete ten počet 32 000 ročně, tak z toho ty procenta si můžete rovnou vypočítat. Stejně tak umíme říct nejčastější typ domácího úrazu, zlomenina, otřes mozku, pohmožněnina a tak dále a tak dále. Opět nám tu nezmizela popálenina, opařenina, která je velkým strašákem v tom domácím prostředí. Abyste věděli, jak je o ty děti postaráno, tak červeně je tady moje pracoviště, jinak jsou samozřejmě mnoho dalších pracoviští. Celá Česká republika je poseta 8 traumacentry, v Praze jsou dvě, v Praze musí být dvě, že jo, to je jasný. A pak je ještě jedno, Hradci Králové, Ústí nad Labem, Plzni, Českých Budějovicích a Ostravě. A protože naše republika je přelétnutelná vrtulníkem poměrně snadno, tak skutečně ty nejzávažnější úrazy velmi pohodlně směřují do těchto traumatologických center. Jak se to hodnotí, ten lékař na místě by měl velmi rychle zjistit, během několika vteřin by měl zjistit, jak závažně poraněné to dítě je. A v tu chvíli by se nemělo váhat a jít přímo třeba i tím vrtulníkem. Pokud je takzvaná negativní triáž, neboli to zhodnocení tím lékařem je negativní, řekne, ne, tady není nebezpečí z prodlení, tak je samozřejmě zase fajn, že ty traumacentra nejsou přetěžována těmi běžnými úrazy nebo jednoduššími úrazy a ta sanitka pak může jet křížem, krážem, cestou, necestou do nejbližší spádové chirurgie, kde ty základní věci samozřejmě ošetří taky dobře a mnohdy lépe a možná i pohodlněji pro toho pacienta, protože tam není takový kalup, jako bývá v traumatologických centrech. Ta triáž se skládá z několika kategorií, nemá smysl, už bychom začali studovat lékařskou fakultu pomalčí. Tady jenom pro zajímavost, co toho lékaře by mělo upozornit, jo? Pokud ten pád je z větší výšky jak 6 metrů a přitom to dítě nejví žádné speciální známky poranění, není tam oběhová nestabilita, není tam známka nějaké zlomeniny, prostě stejně je to podezřelé, že třeba do výhledu s odstupem pár hodin může se dostavit příznak, který je velmi nebezpečný a následovat projev už velmi závažného stavu. Takže tohle jsou věci, které zase oni musí znát a vědět. Vidíte, že tady dokonce ten věk do 5 let je velmi nepopulární pro ty pracoviště, které nejsou na nich přímo zvyklí. Jak jsem říkal, ta zranění, která můžou přijít, jsou různé závažnosti a máme takové 4 skupiny velkou. Politrauma, to slyšíte ve zprávách každý den, je situace, kdy je poraněno více systémů tělních a jeden ten systém ohrožuje přímo na životě. To znamená, kdyby se neléčil, tak z důvodu tohoto zranění to dítě zemře. Tady máme takový hezký příklad, lacerace plíce, lacerace znamená tržení, hemotorax znamená, že také vytéká do hrudní dutiny a v tenhle stavu je toto ta věc, která samozřejmě pacienta velmi rychle může zabít. K tomu ještě měl pacient zlomeninu pažní kosti, to je tady tahle kostička, tady je zlomenina a otřes mozku s povrchním poraněním té oblasti čela a spánku vlevo. Dítě přivezeno k nám, jednoznačně indikace do traumacentra. Pak je skupina poranění, kdy je zase více systémů zraněných, ale žádný z nich není přímo ohrožující na životě. To znamená, je to svým způsobem lehčí varianta, ale vyvolá stejný stres a stejný nekomfort toho dítěte a jeho okolí. Tady třeba je otevřená rána BRC s poraněním svalů, zlomenina bederního obratle, která ovšem nemá žádnou návaznost na další poranění nervového systému a zlomenina stehenní kosti například. Pak je izolované zranění, které může samo o sobě pacienta velmi rychle zabít. To znamená, že v tomhle případě třeba praská ledvina, samozřejmě hrozí velkým krvácením, ale nic jiného poraněné není. A pak je zranění, které je také samostatné a nemá ovšem žádnou ambici přímo ohrožit na životě, takže třeba taková izolovaná zlomina klíční kostí je klasický adept toho, jak ošetřit pacienta na ambulanci a poslat ho na takže politrauma, združená poranění, závažné monotrauma a nezávažné monotrauma. Ty všechny byly obsaženy v těch statistikách, které jste viděli.
Takže v té skupině jsou jak děti, které musely být hospitalizovány pro jednoduchou zlomeninu, tak děti, které v podstatě byly těsně před branou smrti a musely být nějakým způsobem zachráněny. U těch dětí máme trošku výhodu, že se velmi dobře hojí, nemají doprovodné choroby, jako je cukrovka, vysoký tlak, poruchu strážlivosti krevní, takže si můžeme dovolit ve spoustě věcí nechat přírodu, aby nám pomohla s tím zachráněním. Takže se daleko méně operuje pro třeba natržení vnitřních orgánů. Ty koagulační systémy a vnitřní prostředí dítěte dokáže velmi dobře zareagovat a nechat zahojit v uvozovkách to poranění samo jenom pod pečlivým dozorem a náhradou tekutin třeba, které samozřejmě nějaké ztratilo. To je v rámci těch poranění měkkých tkání. A pak je ještě důležité jedna věc stran poranění tvrdých tkání, to znamená kostí. Tam jsou také specifika. Ty zlomeniny se u dětí velmi rychle hojí, to znamená, že se nebavíme o řádech měsíců, ale řádech týdnů. Ten srůst úlomku zlomeniny je velmi rychlý a je s tím teda možné počítat. Navíc ty děti dokážou velmi dobře takzvaně remodelovat tu svoji zlomeninu. To znamená, i když se nám ji nepodaří nasadit přesně na ty úlomky tak, jak patří, tak do několika týdnů ta hojivá schopnost si vytvaruje zpátky ten tvar, který předtím kost měla, což je velmi výhodné, protože my nemusíme nutně otvírat kožní kryt, přistupovat k té kosti a napravovat to přesně kus na kus a šroubovat tak, aby to drželo. U toho bychom poranili měkké tkání, udělali bychom jizvu, pohmoždili bychom nervy, ohrozili bychom cévy, tak jak se to děje u dospělých. U těch dětí to nemusíme dělat, protože se to krásně samo doremodeluje a velmi rychle zrehabilituje. Já se vždycky usmívám, když máme na stáži lékaře z dospělé ortopedie, kteří ošetřují takové ty starší věkové kategorie a my po 4 týdnech sundáme dítě sádru, která uměla pro zlomeninu lokte a říkáme, tak Janičko, a teď nám pohní tou rukou, Janičko udělá tak a tak a ten lékař vedle mě se může zbláznit, protože když sundají po 4 týdnech sádru, to oni si myslím ani nemůžou dovolit tak dlouho sádrovat tu ruku, protože ten člověk už by s tím loktem nikdy nepohnul. Ale on si představuje několika měsíční rehabilitací, motorové dlahy a postupné rozcvičování. Ale Janička po 4 týdnech udělala tak, tak, řekla, že to trošku bolí a večer už to nebolí skoro vůbec. No, takže s tím vším můžeme počítat, můžeme to fixovat zcela rigidně, striktně, protože víme, že i třeba po 4 týdenním nepohnutí tím kloubem bez problémů to dítě rozjíbe. To znamená, že preferujeme neoperační postupy, když už musíme operovat, tak u dětí používáme principy tzv. Mini-invazivní osteosyntézy. To znamená, že opět neotvíráme kožní kryt, ale pouze metodami různých drátků a malých šroubků přes kůži zavádíme do úlomků jednotlivé osteosyntetické materiály, které přidrží na chviličku ty úlomky tak, jak mají být, a to hojení do těch několika týdnů zařídí ten zbytek. No, samozřejmě i ta imobilizace, která je následována velmi rychlou mobilizací. To jsou naše základní principy. Tohle je třeba dětská zlomeninka. Jestli si někdo troufne odhadnout, kde je to tady tenhle malý zoubek, který představuje takzvanou subperiostální zlomeninu. Ta kostra je tak pružná, má tak pružný obal z toho kopačitého periostu, z kterého nám do dospělosti zbyde jenom taková vazivová, bezvýznamná mlanka, bohužel, ale u dětí je to chrupavčitý pevný obal, který to krásně drží a dovolí jenom naštítnout té části povrchní kosti a samo drží, aby se nějak ty úlomky nerozvětily. Toto je třeba typická zlomenina, která se říká zlomenina dobového proutku. To znamená, že se zlomí jenom vlastně polovina té kostičky. Jakoby to, když zkoušíte vrbový proutek zlomit, musíte moc krát zasnovat, aby vám to líko povolilo a mohli jste to oddělit od sebe. Úplně na stejným principu funguje architektonika té dětské kosti. Tohle je zrovna předloktí. Pak je tam ještě jeden důležitý aspekt, že ty dětské kosti mají růstové chrupavky. Růstová chrupavka je místo, ze které roste kost. Vždycky říkám studentům, že je to jako chleba s namazaným máslem a ty dva krajice mezi sebou jezdí po tom másle. Tak úplně stejně může ta jedna část kostí vlastně jezdit po té růstové chrupavce, což je tkání měkká a při velkém násilí sklouzne a vznikne takováto dislokace třeba na dolním konci předloktí, na té silnější kosti, která představuje takovost dřetení.
jsou to takzvané epifyziolízy neboli separovaný ústrojí plotenky. Jsou to velmi zajímavé a úplně jiné zlomeniny a úrazy než u dospělých. Krční kost už jsme viděli a tohle je určitě taky zajímavý. Malé dítě do těch přibližně 4 let nemá vyvinutý jeden důležitý vaz v loketním kloubu, takže když ho pěkně vezmeme za jednu ruku a celou váhu pověsíme, tak si ten kloub vykloubí, ale ne ten hlavní kloub loketní, tak jak ho známe, tady ten kloub mezi kostí pažní a kostí loketní, ale ten mezi kostí vřetení a kostí loketní. Dítě přijde v takový otevřený ruce, natažená a nehýbe s ní. Já ten úraz mám strašně rád, protože v vozovkách, protože ty rodiče přijdou, dítě nehýbe tou ručičkou a řve, jenom se na něho podíváte a vy uděláte maličký tah, takový, kdy převedete do toho vnitřního pohybu a takhle ohnete tu ručku, tady vám to křupne pod prstem, to se vrátí zpátky pod ten vaz a v tu chvíli to dítě okamžitě hýbe a vy jste zázračný lékař, protože přicházelo dítě, který nehýbal rukou a odchází dítě, který hýbe a vůbec nebolí a hraje si. Říká se tomu bolestivá pronace a je to velmi častý úraz, protože rodiče mnozí to nevědí a ideálně dědeček, když drží za ruku slečínku a ta se rozběhne do silnice, tak si ho stáhne do tu ruču zpátky takhle a slečínka už s ní nepohne. Takže to je potřeba vědět, říkat těm rodičům. Někteří už to umí sami pak nahodit zpátky, protože to mají třeba opakovaně. Že si lámou prsty, to je jasný, protože hrajou velkou část svého života s míčem. To je jedna taková zlomenina například. Tak to může vypadat už něco závažnějšího. Zase zlomeniny pánevní kosti u dospělých jsou velmi často důvodem operace. U nás stačí takováto konstrukce zemní fixací a ta páne velmi rychle zrůstá. Toto je příklad té remodelace, když se podíváte, ta kost stehení u malinkého dítěte má jeden úlomek tady, dlouhou šikmou linii lomu a ten druhý je tady jakoby do té druhé strany. Je k sobě v podstatě jenom přiložený, nebylo to v žádném případě zreponovaný, ale ta kost tady už si vytváří novou svoji a tady novou svoji a postupně se to tak vyhladí a vyrovná, že ta kost bude stejně tlustá a stejně směrovaná, tak jak byla při tom stavu před úrazem. Ta remodelace je uchvatná, to byla situace třeba po 4-5 týdnech u malého dítěte. Dospělý teprve zaznamená po 5 týdnech, že se trošku začíná možná hojit a to jenom možná. Tak, jenom abyste viděli, jak asi vypadá taková minimalizivní osteosyntéza. Samozřejmě to znamená pečlivě plánovat, takže my si vždycky prohlídneme, jak taková kost a její zlomenina vypadá. Nachystáme si, kudy a kam se povede ten šroubek, protože my už nemůžeme pak dělat nic jiného. Jenom tímhle způsobem si vlastně nachystat malý drátek, zapíchnout ho do té nožky, vyvrtat dírku pro ten šroubek. Vidíte, že pořád je to z malinký incizem, z malinkýho naříznutí. A takhle ho zašroubujeme dolů a zůstane pacientovi jenom takováhle malá půl centimetrová jizvička. A to je princip toho, jak ošetřovat dětské zlomeniny, proč jinak jim zbytečně zničíme všechno. Tak, teď nejsme dlouzí, tak vám poděkuji za pozornost a doufám, že jsem vás přesvědčil o tom, že dětské úrazy jsou jiný, jsou pro nás na ošetřování hezký, ale klidně budeme radši dělat jiné věci a ty úrazy ošetřovat nebudeme, pokud to bude znamenat, že se těm dětem už nebudou dít. Děkuji za pozornost.